Čaute, já jsem tu preto, a já jsem vám už nebylo dělat to, že jsem prostě jim, len kvůli tomu, že jem super chlebí. Tyvo, teraz napadlo. Dnes ma uvidíte pošli kde jindy, když on obyčajně. Dnes ma pošli uvidíte vonku. Škárně. Pustí mi nějakou pešničku. Páni, to je bez vás hrát si na službu. Omluvte mě.